Dneska je na 1000 metrov juniori finále a v popredí Botek a Fráňa. Milan Fráňa, Adam Botek a Jakub Stejska, ale dopředu. Jakub Stejska, ale zaterka v ráze číslo 5. Botek Fráňa bojují o prvé místo na českom poháru. Tak ano, Termička, Adam Botek, Kolárno, pak Milan Fráňa a pětka Jakub Stejská, na čtvrtém místě šestka, Baláš Samuel, patron Bratislava.